Další lednový víkend na Frekvenci 1 v plném proudu s vámi stále Petr Wagner, Jana Knížková, no a společně s námi další VIP host, kterým je Dáda Gondík. Dádo, ahoj. Ahoj, zdravím tě, děkuju za telefon, kamaráde. Jak ty trávíš, prosím tě, víkend, když máš třeba volno, nebo i když nemáš? No tak je to různý, vesměs ty víkendy jsou plný, ty jako herec to samozřejmě znáš, takže vesměs teda teďko mám štěstí na to, že v sobotu hrávám s kapelou, máme různý plesy a takový nejrůznější i firemní akce. Přes týdny jsem prosím tě naskočil do divadelní verze partičky, takže se Suchošem Genou, s Ondrou Sokolem a Sigorem Chmelou trávím 3 dny z týdne. Já v úvodu musím říct, že ty vlastně jsi v kapele, teď mi vypadl název, promiň. My jsme Hamleti, prosím tě. Hamleti vím, Berenberg, Hama, to vím. Jezdíš s divadlem, teďka ještě děláš tu partičku, což znamená, že ty máš procestovanou celou Českou republiku křížem krážem. Úplně křížem krážem a to ještě jezdím za známým a prosím tě, objevil jsem obec, která se jmenuje Podkopná Lhota, víš, kde to je? Ne, vůbec mi to nic neříká. Já jsem myslel, když mi poprvé řekli přijeď k nám, já říkám, to neexistuje, to není na mapě, že jo, to je, jaká je tam vedle vesnice, a oni Kašava, říkám, dobrý, tam já nejedu, chápeš to? Hele, ale to je tak malebný místo nad Sluševicema, to je opravdu nádhera, takže mám to cestovalý navíc vlakem, že jo, teď nejezdím autem, takže vláček, pohoda. Čili už je to zároveň taková nenásilná pozvánka na to, kdyby chtěli vyrazit třeba posluchači Frekvence 1 někam. Na Podkopnou Lhotu vyražte, to je prostě božský. No a kromě teda pozvánek a odpočinku vlastně směřuji k tomu, že ty máš i různě spoustu, ať už je to herectví, hraní a tak dále. Co dělá Dalibor Gondík, když je vytížený? Nebo co ho čeká teďka vlastně v tomhletom roce? No tak samozřejmě natáčení pořadu Rady ptáka Lhotáka, který se rozjíždí za týden, že jo. Co se týče teda divadla, tak já jsem se vlastně s tou partičkou dostal do fáze, že s nima pojedu až do června, zatím teda, a oni hrajou jako ďáblové, že jo, takže já vedle toho hraju v Kalichu Nůžky a v Příbrami hraju s Tudou Brouskem, letos prosím tě slavíme 20 roků. Hele, a teď mě vlastně i napadlo, Dádo, protože ty budeš mít premiéru v kině a ten film se jmenuje Krásno, ty tam hraješ šumperského moderátora. Ano, ano, šumperský moderátor a prosím tě, on ten film byl dlouhej, takže jsem tam půl vteřiny, ale hele, je to pecka. Já jsem slyšel, že prej celou vteřinu. Celou vteřinu je, když to vidíš dvakrát. Tak říkám, hele, ale teď vážně, film je krásný. Ondra Sokol prostě je úžasný, nejenom herec, režisér, ale i člověk. Fakt na to zajděte, je to pecka. Je to a slyšel jsem dokonce, že tam je herecký koncert Karla Rodena, který tam hraje, já nevím, to můžem říct, ne? Tak premiéra je příští týden. No jasně, to víš. Homosexuálního hrobníka. Kamaráde, s Jardou Pleslem tam předvedli něco, co se v českém filmu fakt nevidí. Ona to je černá komedie, taková ta se vším všudy. Ale opravdu Karel Roden je naprosto neskutečný. Počínaje fouskama, jemným chováním, takovým tím elegantním, jemným pocitem, že si hraje se vším, že jo. A potom je tam strašlivá scéna, jako... Neříkej. Ne. Dalibor Gondík na Frekvenci 1, hezký víkend, Dádo, měj se hezky a doufám, že se uvidíme aspoň na té slavnostní premiéře v kině. Já taky doufám. Díky, mějte se hezky, ahoj, pa.